No, a jsme zase zpátky. Teda hlavně náš Donald, protože já jsem samozřejmě to musel projít celý znova, když jsem poslední video zakončil tak úspěšně v uvozovkách. A podíváme se, co nás čeká tady za tou zdí. No. Něco se mi vybavuje, ale tady u toho je to trošku problém, protože se mi něco vybavuje a já nevím co. No jasně. Jo, já už vím. No. A jsou země břečky. Ale naštěstí jsem si vzpomněl. Tady musíme se podívat na tohle. A to, čemu jsme dřív nerozuměli, jedno slunce, dva měsíce, tři hvězdy. Tak to není počet, to je pořadí. Takže slunce, měsíc, hvězda. Začněmeš. Slunce, měsíc, hvězda. No, funguje. Oho. A sakra. Tak tady to se přiznám si zas tak moc nepamatuju. Já předpokládám, že zas budu někam skákat nebo brzdit nemůžu. No. Jaj, zase jeden život. Tak znova a pořádně. No, sakra. Tak to jsme si hodně užili. Předpokládám, že mi to hodí úplně zpátky na Egypt, celý znova. Tak já myslím, že vás tohle to asi ušetřím. Uděláme to následovně. To bylo slunce. Já se snad radši podívám. Slunce, měsíc, hvězda. Slunce, měsíc, hvězda. Tak, zkusíme to s tím vozejkem ještě jednou. Zaplať pámu za to dnešní ukládání pozic, protože jako to bych fakt asi zešedivil tohle, co mít do dneška u každý hry. A přitom takový kousek chyběl. Fajn. Jo, já jsem zapomněl, tady jsou vždycky takový moudrý nápovědy. No, kam se vydáme? Tam jsme byli. A vlastně tam by nám mohla pomoct ta pochodeň, co jsme teďka našli. Klouže to, klouže. Ano, je. Máme vikingský klíč. Jo, ono to pokračuje.
Jo, jasně. Seme. Tam se vrátíme, až budeme mít zelený přísavky. Zatím si zavoláme odvoz a vzhůru k Vikingům. No je taky zajímavý, když se člověk nad tím zamyslí. Ale... Ne. On hází bomby, pravý těm. Je možná lepší, než ty bude. Aha. Když se nad tím člověk zamyslí, tak nám tehdy v těch 90. letech stačily všechny plošinovky na stejném principu. Jako vzadu je jednotvárný pozadí, víte, to prostě se za celý level nezmění. A vepředu ne moc originální překážky. Tuším, tady zase budu někam jezdit, co? Tak teď se říká, nejsem úplně jistý, jestli tohle bylo to, co jsem chtěl. Aha, potom zapomněl, že Donald je proval... Já to říkat nebudu, prostě ten, co leze po laně. No a která je teď ta správná? To mě taky nebaví furt dostávat do palice, ty. Ježiš. Ach jo, tyhle záludnosti. A já mám takový pocit, že když jsem byl mladší, tak jsem jim nějak unikal, nevím. Že se nějak mění můj postřeh, že si všímám jiných věcí. No jasně. No ani s během to nejde. Že z něho vypadne zmrzlina. A tady myslím, s nějakým Vikingem budu nějak bojovat. Vyžej duchy. Vyženeme duchy. Co to bylo ten klíč? Tohle? Jo. Jo, tyhle duchy.
Ježiš, co tu je? Přidej. A. Přepínání zbraní je tady hrozně iritující. Tam jsem minul nějaký skrytý místo. Sakra, to celý obešel. Ale ne. Jak to, že jste tady zpátky? Mě taky těsně iritovalo na těch hrách tohleto. Teď přemýšlím, jak se dostanu. Aha. Tuším, že budu potřebovat zase popcorn. Ne, ten je na bossy nejlepší. Ale. Už nemám žádnou kukuřici zas. Těžko odhadovat tady jako. Já k němu hlavně nedoletí. Ježiši. Já mu naběhnu, jak jen to je vždycky možný. Udělám pro jistotu jednu věc. Ano, sejvování. Zlatý sejvování. Ne, ty bubliny na něj nejsou moc účinný. A konečně. Takže, pardon za malý kiks. No to tolik nevadí, že vás nenutím koukat na celou tu vikingskou loď, nebo tentokrát jsem to musel samozřejmě projít až z toho Egypta, nebo co to bylo. Takže 10 minutek takhle narychlo, tak snad to nevadí, že jsem vás pochudil toto sledovat znovu. Já se marně zatím snažím tady si vybavit, jak jsem likvidoval tady tohohle zmetka. On se vždycky nějak rozpadne na ty kousky. Ale...
Ta kukuřice se mi počítá nějak divně, jo. Hajzle jeden. Druhý dveře, ale mě z nikam moc nepustí. Přemýšlím, jak jsem ho zasáhl, aby se vždycky rozsypal. Ale ne. Uděláme to jednoduše. Prostě pustím až to video, co mi vyjde, jak vás tady nemordu zbytečně pět videí. V kuse. Že by to bylo už tohle? No výborně! To je, že mi Parchan dál ale zabrat, abych pravdu řekl. Ono pointou těch zbraní, no zbraní kukuřice, zvony do záchoda, to, prostě to střeliva je, jako každý funguje na něco jiného. A samozřejmě ty přísavky jdou použít v podstatě na cokoliv, ale třeba úplně ten finál boss, tak ten je s nima de facto nezlikvidovatelný, to je nejlepší si šetřit na ně prostě tu kukuřici, protože má jedno takový místečko, kam se člověk musí trefit a no, a máme zelený přísavky. A poslední místo na průzkum je teda jižní pól. Si chytnem ptáka, který ho můžem řídit. Wow. To vyšlo akorát. Ne. Hrozný se tady furt pletu tlačítka.